Golf v televizi je dost často nuda, protože všechny lány jsou perfektní, všechno vypadá jednoduše. Ale co když je někdo retard, jako já, má handicap 32, takže se mu povede jedna rána ze 4. Není na to zasmát se nad cizím neštěstím, tak pojďme se podívat na první devítku v Ústí, na terasách, jak to vypadá, když to hraje retard. No tak po dvou ranách jsem celkem na dohled greenu. Jenomže musím pospíchat, protože za mnou jdou tři hráči. No. Mohlo to být asi trochu delší. Na dvojku radši hybrid, protože můj driver lítá jednou tam a tady je to docela úzký. Jamka tamhle vzadu. Pro retarda po dvou ranách na čtyřparu, krásná práce. Škoda, ale i pět je pro mě paráda. A po první ráně ležím dobře na středu, nějakých 120 metrů rána. Tahle rámka je trochu delší, takže po dvou ranách být takhle je pro mě docela dobrý. Ale co hlavně, má tenhle obrovský green s takovýhlema terénníma zlomama. Vím, jestli to je vidět. A ten já považuji snad za druhý nejtěžší green vůbec tady na terasách Ústí. Čtyřka, tří pár, to je taková lahůdka. Ovšem pro hráče mých kvalit to je poměrně složitá záležitost. Odpoliště pro profíky je takhle přes vodu. No tuhle jamku by si většina hráčů vzalo osmičku, devítku, železo, ale pro krátkou retardaci, jako jsem já si prostě beru driver, protože jinak bych skončil ve vodě. To, jestli to půjde do strany, to je otázka druhá. Já i driverem hraju maximálně 150, 160, tak to je tak tohle. No dobrý. Akorát byl asi v písku. Aspoň uvidíte hru z bankru. To je lahůdka. No jo, je tam. Ale budu hrát nahoru. To je lepší, než to mít třeba tady.
No a takhle se rodí vysoký výsledky. No ať jsem těžce marnej, tak písek mi vždycky aspoň docela šel. Většinou jsem s ním neměl nějaký velký problémy, no. Už jen třikrát rána z písku. Takže za 6. Třípar. Jej. Tuhle jamku úplně nesnáším. A to hlavně kvůli tomu konci, protože tam je green, který je obklopený samýma srázama dolů. Tohle je hrůza. Na jedné straně sráz jako prase, na druhý kopec, docela úzký, takže se sem trefit. Navíc je tady ještě schod na greenu, takže tady se dá nazbírat krásných 8, 9, to není u mě výjimkou. Tak první ranou jsem zůstal na fairway. Má jakých 120-130 metrů, takže dobrý. Šest, tady je good. Šestka je krásná, ze zhora třípar, tady se dá zahrát i tři, ale už se mi tady povedlo taky trefit vodu. A po první ráně, kterou jsem bohužel zapomněl zapnout, ležím krásně. Málo kdy vídaná šance zahrát dva. No a druhá rána dopadla takhle. Takže teď budu hrát třetí ránu. Odsuď. Tak tady to asi naskáče. Jo, ke stromečku. No, tomu se nedá ani pořádně postavit. No tak pátá konečně skončila na greenu, ale furt je to jako pěkná dálka. To budu zahrát za 7. Osmička, jediný pěti par první devítky. První ránu jsem dal po zemi, ani jsem nedostřelil na fairway. Luxusní čtvrtá rána. Na 100 metrů a takhle kousíček. Šance na 5. Na 5 paru. Vždycky, když to jde dobře a je šance na dobrý výsledek, tak pravidelně poslední jamka je na skutečný průser. No, pátá rána už. Tak nakonec 52 ran na mě. Dneska té retardace zase tolik nebylo, tak snad příště.